Dneska si zahrajeme hru Hádej kdo není OnlyFanserka. Tady máme pět holek, kterým bylo řečeno, aby hrály, že nedělají OnlyFans. Nikdo ale neví, která z těchto holek dneska mluví pravdu. Proto jsme si nemohli pozvat nikoho jiného než Markuse X. Jo. Šest firem za tři roky, jsem self-made businessman. Pro lidi, co ho neznají, je to podnikatel, umělec a motivátor. A protože Markus se rozpouští do holek, které tvoří na tuto platformu, nemohli jsme se na tohle pozvat nikoho lepšího, než právě jeho. Markusův úkol je pomocí otázek přijít na to, která z holek doopravdy netvoří na platformu OnlyFans. Každé kolo vypadne jedna. A když na konci zůstane holka, která nelhala, tak vyhráváme. Když ale na konci zůstane lhář, tak vyhraje 10 000 korun. Tak co, odhalí dneska Markus všechny holky, které si hrají jenom na ty hodné? Pojďme to zjistit. Holky, let's go. Dámy a slečny. Je to tady. Let's go. Čaute. Čauvec. Asi se můžu i po jednom představit, co? Můžete se po jednom představit, když tak? Jenom krátké medailo, nech nám dejte něco o sobě rychlého. Jmenuji se Nastě, je mi 23 let. Já se jmenuji Alina a věk neříkám. Proč? Není to slušná otázka. Proč? Pro holku moc není hezký. Fakt? No. Podle toho, jestli jsi na ten věk pyšná. Ale jsem. Tak to řekni. 25. To byla manipulace. Jo, to já umím. Děkuji. Já jsem Zuzka, je mi 23. Já jsem Klara a je mi 21. A já jsem Míša a je mi 21. A teď, pamatuješ si všechny jména? Ne. Tak, budeme ho říkat teda v číslami, je to OK? 1, 2, 3. Ne, jako správný gentleman si zapamatuju jméno, že Nastě je Alina. OK. A ještě jednou? Zuzka. Klára. Míša. Číslama ne, to by nebylo pěkné. OK, takže mojím úkolem je zjistit, možná, jak víte, tak já nejsem úplně podpůrcem OnlyFans, což neznamená, že... Počkej, to bylo... Pět prstů. OK. Takže to neznamená, že bych někoho odsuzoval, protože stejně OnlyFans vlastní muž, takže muž vytvořil tuto platformu, pokud se nemýlím. Je to? Takže to neznamená, že bych odsuzoval kohokoliv, kdo to dělá toho člověka. Jen si myslím, že lepší cesta je jiným směrem, ale to neznamená, že bych někoho za to odsuzoval. Mojím úkolem je teda poznat, která z vás to nedělá. Na základě otázek, ano. A potom si popovídáme o tom, a jak nahradit tuto práci něčím jiným. Já mám brýle, jak bych na koho se koukal. To je úplně neslušný, můžeš se stačit na mou, máš brýle. Můžeš se dívat do brýly na sebe. A tady ty manipulace, to si nepovedí. Tak pojď otázka, Markus, pojď. První otázka. OK, takže Nastě, abych se chtěl zeptat, jaký je tvůj vztah s rodiči? Byl špatný, ale já jsem pomocí terapii a práce nad sebou se dopracovala k tomu, že teď je ten vztah naprosto skvělej. Zjistila jsem, že jsem to byla často já, kdo provokoval třeba svoje rodiče a potom jakoby to kvůli tomu nebylo dobrý, takže jsem se zlepšila, stala se lepším člověkem a díky tomu teď mám naprosto skvělej vztah jak s mámou, tak s tátou. Hezky. A tvoje rodiče jsou spolu? Ne. OK, děkuju. Alina? Rodiče spolu nejsou. A mám perfektní vztah s rodičima, úplně supravej. OK. Co dál ještě říct? OK, takže máte dobrý vztah. My máme od začátku prostě furt dobrý. OK, super, díky. Zuzka? Já teda mám rodiče, co jsou spolu. Z začátku to trošku skřípalo s mýma rodičema, ale teď bych řekla, že už je to v pohodě. Že už jako máme... Už jsem ta hodná dcera, takže už je to v pohodě. Co znamená hodná dcera? Tak, no byla jsem trochu v roubek, jako když jsem byla mladší, ale tak kdo ne v pubertě. Souhlasím, každý má svoji historii, nebo ne každý. Takže asi, ale teď už je to skvělý, teď už bych řekla, že už je všechno v pořádku. Super, děkuju. Klára. Tak moji rodiče spolu nejsou, vlastně od malička vyrůstám jenom s mámou. Úplně od malička. No,
Od té doby, co si to pamatuju, možná byli, když jsem se narodila spolu, nevím, ale prostě ho neznám, tátu, a s mamou mám super vztah. Míša? Tak moje rodiče jsou spolu a myslím si, že mám dobrý vztah. Mm-hmm. Máme dobré vztahy, dřív trochu horší, teď už jako v pohodě. Ok, super, děkuju. Po prvním kole to nemusím rozhodnout, že ne? No, on vůbec neví, ten kluk. No, jako... Nebo ne. Ještě nemusíš. Ještě můžeš jednu otázku. Ještě můžeš nebo otázku. Jsi si jistý nějaký? Nebo se, že nebo myslíš, víš? Že... V žádném případě. Vůbec nevíš? Vůbec. Ani náznak? Ne. Ne? Ne, absolutně. To bych měl předsudek. A proč jsi stál na tuhle otázku třeba? Měl předsudek. Proč jsi stál na tuhle otázku? To je dobrá otázka, protože... pravděpodobně, nebudu to házet do jednoho pytle, ale pravděpodobně si myslím, když ta žena, ať už má k tomu jakýkoliv jiný důvod, ale chce se vydělat sama peníze už v tak mladém věku, že vám je všem 20 něco, tak se musí asi zaprvé postarat sama o sebe, rychle. A většinou ten táta, když je jako silná osobnost nebo ta rodina je v pohodě, tak se to většinou nestává, z mého pozorování. OK, můžu to trošku odlehčit. Můžu zeptat, co třeba děláte za práci? Já jsem tatérka a mutuace. Já jsem majitelka klidové firmy. Já dělám servírku. Já prodávám auto, jako na koncentru. A já teďka chodím do školy, takže nepracuji. Střední? Nebo? Ne, výška. Co studuješ? Veřejnou správu teďka. Nebo není to jako úplně výška, je to... Nástavba, ne? Je to nástavba, no, ano, na výšku. No, teda na střední. Výša 100% nelže, jsem poznal. Protože říkám správně... Nelže? Ne. OK. Oni můžou lhát, že? No, samozřejmě. Je to... Od toho tady jsme. OK. Jedna z nich si dneska možná odnese 10 000, to ti říkám. Yeah. Really? Jo. Yeah. A ta která co? Ta která zůstane na konci. A okay. Když to neuhádneš, tak dostane 10 000. Yeah. Když to uhádnu? Když to uhádneš, vyhrál jsi. Tak jsi vyhrál jsi. Tak dostanu já 10 000. To jsme neřekli. Hej, hoši. Nic takového se neřeklo. Potřebuješ peníze, Markus? Zeptám se. Potřebuješ peníze. Jako na internetu se šíří, že peníze nemám, takže... Pravda. Nebo není to pravda, jakože... Pojďme dám. Yeah. Jaké je vaše vysněné auto, které byste chtěli? Mám začít? A nějaký starší Mustang. Celorůžový. Nebo se obarvený. Top. OK. Moje Range Rover Evoque. Bílé barvy a s bílým vnitřkem. OK. Já jsem od mala chtěla Lamborghini, takže se Let's go! Takže jsem pořídí tak šťastná. Let's go. Lamborghini. Pardon. Já chci nějakou Audinku. Jakoukoliv. Jakoukoliv? No, nějakou novější samozřejmě, ale... OK. Hlavně, jak to jezdí. Okay. Tak já bych taky chtěla Lamborghini nejlépe. Nějaký růžový, pěkný. Dobrý poznatek. Zajímavé, z toho mi poradila kamarádka, která studuje kriminologii. Ano, má je připravený. Protože... Co s těma společně o kriminologii? Poslouchej, okay. Jak je to promyšlené, k čemu jsme došli. Že samozřejmě bavíme se v rámci subjektivní pravděpodobnosti, která není 100% objektivní, ale 4 z nich řekli přesný typ a přesnou barvu. Jedna jediná nějakou. Že tebe určitě nevyřadím. Tak to jsem čekal, že bude to, co vyřadíš. Já jsem teda taky myslel. Kláru nevyřadím. Ostatní měli jasno a většinou drahé auta, takže slyšel jsem, že OnlyFans sype. A už musím vyřadit, jo? Mm-hmm. Teďka už musíš, kámo, je to tvý. Teď už je první kolo. A... Nastia. OK. Doufám si, že tam Nastia bude deal. Vypadalo to jako zajímavý duo, Markus a Nastia. Oni si dá větší bídu, no. Markus začal hnedka ze startu z kraje, vyhodil Nastiu, tyjo. A řeknu i proč. No. Já to nechci slyšet, dobrý. Ale já to stejně řeknu. Protože řekla, naznačila manipulaci, co znamená, že jsem pochopil, že tam byl náznak toho, jako že mě nikdo nepřesvědčí.
promiň, že ruším, ale na našem Hero Hero najdeš teď exkluzivně podcast Markus versus 5 holek, co dělají OnlyFans. Tak v popisku máš odkaz, jo, je to fakt drsný. Markus totiž souhlasil s natáčením, jenom když proběhne konfrontace s holkami u jednoho stolu z očí do očí. No a jak jsem řekl, stojí to za to. Takže naše Hero Hero dole v popisku videa a my teď můžeme jít zpět k videu. Díky. Zavolám babičce a ona se vyzná. Čau, babi. Babi. Já jsem v podcastu v televizi, neříkej mi Majo, oni si o mě myslí, že jsem drsina. Ty nemůžeš říkat Majo. No, tak dobře, tak můžeš, babička. Hej, teď si vypla kameru. Dole máš tlačítko kamery. Já tě miluji, Markus. Jo, teď tě vidím. Dobrý den. Čau. To je Charlie. Zdravím. OK, babi, poraď mi prosím tě. 5 holek, OK. Já ti je ukážu. Jsou velmi šikovné. Už zůstali 4. To je babička. Na co se mám zeptat, abych zjistil, která to dělá, která to nedělá? Poraď mi. Která z nich chodí na ostro? Kdo z vás chodí na ostro? Nechodím. Alina nechodí. Já taky ne. Taky ne? Já taky ne. Klára taky ne? Ani jedna, babi. Ani jedna nechodí? Ne. Tak to nejsou potom fotomodelky. OK, babča, hodná, ale nepomohla. OK, další otázka. Můžu se zeptat? No. Fotili jste někdy nudes? Alina? Ne, nefotila. Nikdy? Ani nikdy. Příteli? Ne, nikdy. OK. Počkej, oni můžou lhát, že jo? No to si píš, a o to jim tady jde. Zeptám se, já dívej se mi do očí, prosím. Tak koukej se mu do očí, ne? Když s tebou mluví, koukej se mu tam. Fotila jsi někdy nudes? Ne, nefotila. Já jsem fotila na příteli. Počkej. A já myslela, že už jsem se to má setrvačnost. To má setrvačnost ještě. Mám se dívat pořád do očí. OK, dobrý. A je dobrá. Zuzka, fotila jsi někdy nudzie na hlasy? Musíš půjčit? Nudzie na fotka, že? Jo, no, ano. OK, Zuzko, fotila jsi někdy nahou fotku? Ano, ale na příteli. Jak se jmenoval přítel? Hodně bylo. Ne, nebylo jich tolik. Co je hodně? Jakože já vztahu jsem měla 4. 4? Kolik je? 23. A všem jsi posílala? Mhm. Čí to byl nápad? Přítele. Jeho nápad, okej. Okay. Většinou. Okay. A to byla nahá, jo? Jo, i ty tam byly. Tyjo, co musím říct, tak ty holky to hrajou fakt dobře. Každopádně dole máš Hero Hero, kde bude Markus versus 5 OnlyFanserek, takže rovnou teď to zaplať, protože úlet. Poslala jsi i nepřítelovi? Ne. OK. Nepřítelovi. To mě nemá rád, v tomu pořádně úce. Řekla jsi, mají to smažu, jak jste se rozešli? Po jednou jsem to chtěla, protože jsem mu 100% nevěřila, ale zbytku jsem to. Chlapi, smažte to. Já jsem určitě fotila. Přítelovi nebo? Jo, i ne. Takže aj. Mhm. OK. Úplně nahé. Tak třeba jenom prsa takhle. Jako OK. Mám telefon. Spodek asi úplně ne. A fotka nebo video? Fotka. OK. Super, kámo, jen se ptej. Já si myslím, kluci, že Kláru jste naočkovali, ať lže. Tak jsme naočkovali, že jo, vole. Tady vidím indikátory, že jako jasně, a nejsem s tím úplně jistý. OK. Míšo? Posílala. OK. Přítelovi nebo? Přítelovi. OK. Fotku nebo video? Obojí. OK. A dala jsi někdy do online prostoru nahou fotku? Ježišmarja, kámo, ti je dusej, to jsou otázky. Co ty oči? Kam si tam, kde to lovíš, tu odpověď? Mm-mm. Ne? Mm-mm. A
prostě hledala tam tu odpověď. Ne. OK. Body count, jaký máte? Víš, co to je? Ne. S kolika ti jsi spala klukama? Aha, Ježíši, do toho, Ježíši, do toho netahej. Ani Mariu do toho netahej. Tak jsem si řekl, že to tam seknu toho dásku hnedka s body countem, protože to máte nejradši. A klasicky už jsou takový ostýchavý. A když řekne Markus svůj body count, řeknete to? Dáma má přednost. A je mě 34. To však v pohodě. Je to víc než tvůj věk? Dám? Neskákáme. Neskáčeme do řeči dámy. Takže? Hodně jich nebylo, teda skoro málo. Prostě. Nemusíte být konkrétně stačit, hodně třeba přibližně. Hodně málo? Co je málo? Ne, málo prostě. Tak já nevím, na jedné ruce to spočítám určitě. To je málo. Alino? Jsem do očí. OK. Potvrzeno. Jinak, Suvka, já vás naučím, jak se nasazují brýle. Nedám za instruktář, prosím. Chlapi, normálně běžný člověk si nasazuje brýle takhle, dobré? Takhle. Okay. Super. A když jsi Markus? Když jsi... Badass? Badass. Okay. Dávej. OK, ve stylu se nasazují brýle takhle, dobré? Viděl jsi tu práci loktem? Ještě jednou, kálo. Ukaž mi tu práci loktem. Ne, kálo, to už ne, musíme dál. Pojď. Tady brýle. Jsi blázne. Jako nechci se chlubit, ale tohle se každý den nenaučíš. Tak, moje číslo je 7, ale myslím si, že to fakt nevhodný to tady teď řešit. Tak můžeš lhát, že jo? A lžeš? Ne. Nikdy? Určitě jsem někdy lhala. U Zuzky jsem si všiml, že je velice nervózní, že tak jako poskakuje a ještě taková velice nesvá z toho rozhovoru. Já jsem mi tam položil jednu otázku, na které jsem viděl, že jí není příjemné odpovídat, že bych ji mohl odhalit, že u té Zuzky si myslím, že ona dělá OnlyFans. Ano. Kláro? Kolem 10. Kolik je? 21. Klára lže, Míša? Do deseti. Kolik je 23? 21. Do deseti. Mm-hmm. Tak to může být 1-9. Že jedna to není? Může. OK. Tak co? Jak to zatím vypadá, kámo? Jak to vypadá, jak se cítíš? Plačí to. Ne, jsme nepřísadní. Ještě jedna rychlá, OK. První sex byl z lásky nebo jen tak? Z lásky. Z lásky. Wow. To já jsem devil teda. Kdo se zatím líbí nejvíc? Jakože podle odpovědí, komu věříš? Myslím si, že Klára to hraje. OK. Že řekla 10 a z ní to necítím. Já vyřadím Zuzku. Z toho důvodu, že nejvíc nervózní. Já se nadivím, že jí vyhodil, když se jako takhle furt třepala, klepala, furt nevěděla vlastně, co má říct. Nadivím se. Já jsem nervózní skrz kamery. To je poprvé, co stojím před kamerou. OK. To třeba na OnlyFans jako nebývá, co? Trvalo jsem to. Co? Uvidíš na konci. No, když jsi říkal, že nervózní před kamerama, tak to nedalo smysl. Uvidíš. Hej, trefil jsem to. To ti nemůžeš říct. OK. Finální trojice. Jak jsi s tím zatím spokojený? Zatím jsem spokojený, zatím si myslím, že jsem na dobré cestě. Jo? Mm-hmm. OK. Dej mi Instagram. Kolik máte followerů? 24 tisíce. OK. Jakých 170 více? 170? Klára, tichá voda břejme. Ale... Ne, teda ne, no jako 170, ale... Jo, 170 tisíc, OK. Ne, 170, jo. Co všem je, však 170 followerů myslela. 170, jenom, vy jste mysleli tisíc? Já jsem si myslel, že tisíc obrál, co se vám je, co se vám stalo. Kláro, hraješ hodnou holku? Já jsem hodná holka. Co jsi říkal za odpověď? Ne, se bereš. Cože? Ukážu Instagram, jestli chceš. Ukáž. Tak jo.
Okay, tak jo. Hej, vy jste se takhle připravili, až? Vy jste vytvořili fejkový profil. Sehnali jsme 170 kamerů. Co? Vytvořili jste s ní fejkový profil? Ne. Vytvořili jste s ní fejkový profil? Ne. Fakt ne. No, u té Clary nevím, jestli tomu mám věřit. Jo, jak znám Charlieho a AJ, tak ti se připravili. A že by měla jenom 120 followerů, to si nemyslím. To fakt ne. No, už kdy vás neznám. Fakt ne? The real. The real. Protože oni můžou lát, ty... Ne, the real. Bro, ty mi nemůžeš lát. Nemůžu. OK. Bázo. Kláro, tak ukáž. Neboj. Můžete to říct normálně. Klárka Minárčíková. Se nemůžeš koupit, kámo. Omlouvám se, víc studovat nemůžeš. Vole, neber mi to, nech mě to pořádně prozkoumat, kurva. Jakože studoval ty fotky, co tam má. Je to tvůj real Instagram? Nenabíkoval. Jako jestli to je pravda, tak jsem na dobré cestě. Míšo, kolik máš followerů? 20 000. 20 tisíc? Mhm. A ty jsi říkal, kolik ještě jenom, prosím tě? 24. 24 tisíc. Alino, jaké fotky tam dáváš? Různé. Aha. Dáváš tam sexy fotky? Občas ano. OK. Ale nemoc. Nemoc? Nemoc. Co je sexy fotka? No tak když třeba takhle hezky koukám. Alina je velice pěkná, mladá, přitažlivá. Takže tam by to mohlo být, že je, že z nich je aj nejvíce taková jako sexy. To ještě nic neznamená, takže stále mám ještě víru v tebe, Alino. A ještě otázka, dáváš tam usměvavé fotky? Občas jo. Jak často? Jedno za půl roku. A tak to je velmi málo občas. Málo, málo. A máš hezký úsměv, bys mohla. Díky. Dobré chlapy přitahuje úsměv. A ještě k Alině, tak si mi líbí, že je velice sebevědomá, má dobrý postoj. Sebevědomé ženy máme rádi určitě. Promiň, že tě zase ruším, ale evidentně, když jsi až tady, tak tě to asi hodně baví a právě proto bych ti rád doporučil podcast, který na našem Hero Hero, který je Markus versus 5 holek, které dělají OnlyFans. Je to tak, je tam konfrontace u jednoho stolu z očí do očí, konfrontují se tam různý nepříjemný nebo aj možná aj příjemný věci, takže běž se připojit na naše Hero Hero, odkaz máš v popisku videa a už tě se neruším, čau. Kláro, dáváš tam usměvavé fotky? Jo. Jako občas. Máš tam normálně fotku, že se směješ? Normálně. Jako se zubama? Normálně takhle? Ne. Proč? Nelíbí se mi moje zuby. Máš hezké zuby. Děkuji. Míšo, dáváš tam usměvavé fotky? Moc ne. Moc ne? Jedno tam mám se zubama. Fotíš tam sexuálně přitažlivé fotky? Mhm. Například? Prádle. A i v prádle? Mhm. Jasný, ne? Kámo, je to jasný? To není že v plavkách? Bacha, dneska hodně holek si to fotí. To je pravda? Tak, jakože, jo, jo. Chápeš. Jako, OK, fotil jsi někdy pro reklamu něco? Když je to prádlo jo. Pro reklamu, tak to chápu, jasné. Mhm. Když jsi měla přítele, dovolil ti fotit fotky v prádle na sociální sítě? Jo. Jo? Mhm. Podporoval to? Asi bych řekl, že jo. Jo? Okay. Jo, jo. OK. A vyděláváte si svými fotkami? Alino? Ne. Proč jsi podíval do země? To mi odpověď, nebo? Tak tohle. Záleží jak. Občas mě pozval třeba natáčet nebo fotit nějaké oblečení. Tak potom ano. Ale jinak ne. Fotila prádlo někdy? To také, jedno. Jednou. Kláro? Ještě jednou, jaká bude. Fotila jsi se v prádle na sociální sítě? Ne. Jo. Mám tam jednu fotku, ale to je na pláži, takže. A jinak ne. Kolik vyděláváš peněz? Kolem 30. Jako je průměr. Ve 21? No. A čím?
No, na call centru. Takže ty prodáváš? Auto. OK. Míšo? Jaká byla otázka? Já už jsem zapomněla. Kolik vyděláváš peněz? Musím to říkat. Můžeš lhát? Můžeš lhát, pravda? Nemůžeš lhát! Jesus Christ! Ušíme! Chodím do školy, tak na brigády občas chodím, takže to, co si vydělám z brigád. Brigády? Takže kolem 10. Brigády. Byl táta přísný? Trochu. Takže ne? Já si myslím, že byl, ale jako asi jsem si to zasloužila. OK. Myslím. OK. Míša je taká velice křehká, ostýchavá, takže tam bych se velice divil, kdyby to dělala. Ale zase na druhou stranu, i ta introverze může být podmět k tomu, že vlastně člověk tam je sám se sebou s kamerou, takže to je nějaké řešení se odsocializovat z toho života reálného. A budeš se muset teďka už rozhodnout, kdo z holek, která dělá OnlyFans. A necháme se poslední dvojici. Další otázku si necháme na poslední dvojici. Vyřadím Míšu. Proč? Míše nevěřím. Nesnáším loučení. Protože si myslím, že jste byli přechytrali. A Klára mi přijde, že lže v tom opačném směru. OK. A Alina... Tam nevíš. Tam nevím, no. Takže Míšu vyřazuješ, že si myslíš, že lže jenom čistě. Jo. Great finále. Máme tu poslední dvě kočiny. Jak jsi spokojený se svým výběrem? Mám mírné pochybnosti o Míše, jenom. Jo, tak. Jakože jsi neměl zůstat? Jo. A o nikom jiným nemáš žádný pochybnosti? Klára si myslím, že lže, že říkala, že 10, že to jako... A Alina si myslí, že nelže? A Alina je taková nejvíc jako suverénní, nejvíc sebevědomá. Nejvíc se by vyrovná. Tak vede firmu, bacha, zase. Tady tyhle lidi jsou takový. Musíš to brát takhle. Jo. Jo. Myslíte si, že je správné prodávat nahé fotky na internetu? Určitě ano. Za mě. Protože každá práce je práce. Já si myslím, že pokud někomu to vyhovuje a já je s tím v pohodě, tak proč ne? Takže ano, za mě ano. Kláro? Záleží asi na člověku. Jakože, když na to někdo má koule, tak jak to dělá, ale... to je to samé, jak kdyby dával fotky na Instagram, podle na YouTube. A máš na to ty koule? Nemám. Nemáš? Všem holkám to věřím, takže nedokážu si představit, jaký to je pro Markuse. Vůbec neví. Mám jednu fotku na Instagramu a už jsem si říkala, že je to moc. Jednu jakou? No, v plavke. OK. Jak se cítíš hovoří? Už to? Už nevíš, co? Ty vole. Jako u Kláry by mě to hodně překvapilo. Jseš taková trošku ostychavější normálně, nebo? Jo. To moc nemusím se komunikovat jako s lidmi. To není pro mě. Takže jsi introvert. Hroznej. A fotí ti nedělá se problém? Fotím se normálně, takže jako nedávám každý den fotky, nikam to ne. OK. Tak jako z logického, co bylo řečeno, tak Klára je nejméně pravděpodobněji. Což neznamená, že když je žena sebevědomá a jde z ní určité flow, že by to musela dělat. Okay. Takže jako takhle, kdybych se podíval, tak bych řekl, že Alina dělá a Klára ne, což může být finta. Okay. Hej, tak to je, hoši. Ale samozřejmě logicky, pokud dám to, že byste to tak dobře promysleli, ty odpovědi, že jenom hraješ, že si tak ostýchává, protože samozřejmě introvert by to moc asi nedělal. A jaká je náplň vašeho dne? Popište mi váš pracovní den. To je dobrá otázka, no. Já první? Ano. Jo, takže můj den. Co je? Kde je ten sebevědomý postoj? Kde je ten sebevědomý postoj? Tak ráno se zbudím, trošku se za to stydím, ale stávám později, okay. Kolem 9. Ok, neříkal jsi, že máš firmu? Mám. Mám se stává brzo, když má člověk firmu? Stává, ale když můžu, tak si přispím. Hezky. Aha.
Takže vstávám většinou kolem 9, pokud si to můžu teda dovolit. Aha. A potom sednu si u počítače, pracuji na své práci. A večer dělám to, že objíždím třeba občas zakázky a kontroluji, jestli všechno v pořádku. Kláro, a jak trávíš výplň tvého dne? Vstávám tak kolem 6, jdu se psem, dám mu jídlo, všechno a tak. Připravím se a jedu do práce, tam začínám tak od 8, jsem tam do nějakých 5. No, přibližně, protože v 4:30 končíme, takže do 5:00. Pak jdu domů a odpočívám. Nevím, něco uvařím třeba. A tebe dali na prodej po telefonu, jo? Mhm. Já jsem tam šla sama. Právě, abych nebyla takový introvert. To dalo smysl. To dalo smysl. Jako dřív to bylo ještě horší, takže... To dalo smysl. OK, už teď musím. Ještě můžeš jednou klidně, jestli chceš, že jsi zmatený? Ty podle mě nevíš vůbec. Absolutně nevím. No. Tak samozřejmě tam jsou dvě teorie. Tak samozřejmě logicky, absolutně bych typoval Kláru. Uh-huh. Okay. Že ne a Alina, že jo, protože zaváhala, když jsem se ptal na, tu, na ten pracovní den, tak tam zaváhala a lovila to z podlahy. Takže tam zjistila, z hlediska mého pozorování, že musí rychle něco vymyslet. A Klára zachovala klidnou hlavu v tom, no. Buď to měla dobře připravená, nebo ne, no. No, holky, jenom se ještě zeptám na poslední otázku na tebe. Jsi 100% spokojený s výběrem holek? Nechtěl bys třeba někoho vrátit z minulých nebo tak? Jsi spokojený úplně, jak jsi to vybral? Jenom tam Míša možná. Okay. Jenom tam Míša možná. OK. Tak jo, tak poslední otázku, pojď. Ideální partner. Co dělá, kolik vydělává, jak máte rozdělené role, rodina, děti, prostě ideální vize vztahu a budoucnosti. Mám začít. Alina. Můj ideální partner měl by určitě vydělávat víc než já. Za druhé, hodně by mě líbilo se ve vztahu, kdyby kluk mě podporoval. A kdyby jsme si rozuměli hezky a hlavně důležité je, aby jsme měli stejné zájmy. A třeba na dovolenou, aby jsme jeli tam, kam chceme oba dva. A nevím, co ještě. OK. Děti? Děti. Chceš mít děti? Někdy ano. Kolika? Ale až se realizuju tak, jak to chci. OK. Co budou říkat na to, že máš nové fotky na internetu? Jaké fotky? Nevím, o čem mluvíš. OK. To je dobrý. Kláro? Tak já určitě potřeba, aby měl charisma, abych se s ním cítila, jako že mám oporu vedle sebe, aby byl cílevědomý, no aby, jo, měl svůj názor. Jo. Že něco řeknu já, on řekne, jo, máš pravdu, tak aby jsme se nějak prostě třeba o tom mohli i pobavit, když bude mít třeba jiný názor. Souhlasíte s tím, že ve vztahu má být lídr chlap? Ano. Za mě rozhodně ano. Dokázal byste chodit s chlapem, který vydělává míň než vy? Viděl jsi to? Náhled, boom, Alina. Vůbec. A to je správné, jo? A proč ano? Za mě správně. Já rodinu potom nepotáhnu, když budu těhotná. Jasně. Já mám takový postoj k životu a může to někdo soudit, někomu to tak. Ne, to je úplně v pořádku. Za mě to je úplně super, super. A když najdeš chlapa, který vydělává dost, tak skončíš OnlyFans? Já OnlyFans nemám. Aha, proč si hraješ vlasama? To dělám celou dobu. Poprvé. Ne. Takhle to bylo poprvé. Nedělala jsem to. Co jsi dělala? To stejný z lásky. Hej, kameraman, dělala to nebo ne? Ne, že? Jako takhle jsi je hodila? Já mám dobrou paměť. Ale takhle jsi ještě nedělala. Ne. Na jména ne. To jsme viděli. Dobře, poslední. Jak moc je pro vás ve vztahu důležitý sex? Tady to husto dát poškat. Je důležitý. Bez toho vztah neexistuje.
za mě jako důležitý je, ale jako nepotřebuju každý den, tak. A ty, Alino? Nepotřebuju každý den, jsou důležitější věci. Jako logicky, Klára je prostě... Kláro, hraješ to? Ne. Dávám ti poslední otázku, Markus, tak si budeš muset rozhodnout. Alino, kolik chceš vydělávat peněz měsíčně? 500 tisíc. OK, 500 000, cením. Co odvážná holka. Nice. Tak to neznamená, že... Musíš chlap vydělat chlapa, co vydělá minimálně double milion. No to ano. Čistýho. Ale to není tak, že prostě za 2 roky. Jo? Třeba ve 40, třeba 50 budu tak vydělávat. A třeba nikdy, no. A budeš fotit aj v 50? Co? Fotky na Instagram? Třeba jo, ale myslím, že spíš ano. OK. Kláro? Tak vzhledem k dnešní době, tak aspoň 50 tisíc měsíčně. OK. Poslední. Ne. Nebo... Když chlap bude vydělávat prachy a nabídne vám, že nemusíte pracovat, vzali byste to? Ano. Kláro? Prostě prachy, vole. OK. No, takže já volím jako poslední, aby zůstala Klára. OK. Tak já odcházím. Ahoj. Děkuju. Ahoj. Kláro, nesklam mě. Zavoláme holky a teďka zjistíme, která opravdu OnlyFans nedělá. OK, Markus, takže jak jsi spokojený se svým výběrem finálním? Stojím si za ním. OK. Můžeme teďka poprosit? Váhal jsem no, Klára a Míša. Klára a Míša. Jo. OK. A kdybys mohl teďka změnit, jestli by to bude Míša? Stojím za Klárou. OK. Kláro, doufám, že mě nesklameš. Můžu teda teďka vyvolat holku, která OnlyFans nedělá? Ano. OK, tak poprosíme holčinu, která OnlyFans nedělá, ke vystoupí z řady. Ty předsudky tě docela sežrali, co? What? Ty kokos! Kámo! 10 tisíc v laufu. Musíme teďka zacálovat, bohužel Markus to neuhádnul už v prvním kole. Takže o 10 tisíc chudší. Tak, doleva Hero Hero, koukni se, Markus, 5 OnlyFanserek versus 1 Markus. Yes, sir. Jako první, kámo. Hej, to mě mohlo napadnout! Kláro! Předsudky jsou špatná věc. Ale... Manipulace taky, ale to se dá odpustit. Jak kvůli toho? Jo, protože tím, že já točím videa, že ne, a ty jsi byla útočná. Já jsem. To nebylo hra, ne? Já jsem to... To bylo jedinou, že mě to samozřejmě napadlo, jo. Schválně jste vzali kérky, což já mám rád. Ale já jsem šel kvůli toho, že jsi řekla, a mám manipulace. No a tak jsi manipulativní, ne? Tak to je pravda. Dej mi definici manipulace. Ne, tady to není o tom, takže... Můžeme se bavit actually o tom, že tady teď stojím, takže máš nějaké otázky na mě? Ten jediný důvod byl, že jsi zautočila a já říkám, tak proto. Okay. Nemáš rád dominantní ženy? Bojíš se? Nebo nikoho. Nějaký problém s nimi máš? Nebo nikoho. Ve skutečnosti to, proč nazýváš manipulaci, protože se o to zajímáš a studuješ to a vidíš to pak všude, to je ten problém. Protože ten důvod, manipulace znamená manipulovat a ty můžeš manipulovat s věcmi. A kontrolovat je dobře a kontrolovat je špatně. Nech mě domluvit. Dobře a špatně. Ten důvod, proč máš na tom takový energetický náboj, je, že máš v minulosti nějakou špatnou zkušenost s tím, že ti někdo kontroloval špatně. Nebo ti radil špatně, nebo ti vedl špatně, nebo ti ublížil. A potom ty ženy mají strach jako, a i chlapi. Jo? Ale existuje dobrá kontrola, špatná kontrola. Může být trenér, který říká, klukům, hej, běžte běhat, běžte dělat to, běžte. On manipuluje, on kontroluje, ale může to dělat dobře a může to dělat špatně. Nechme si to do podcastu. Tak, ale já si myslím, že to je něco špatného. Já si myslím, že to je docela dobrá vlastnost, kterou by mělo mít víc lidí. Kterou? Odhadovat manipulace a vědět manipulace v tom. Ano, přesně tak. Takže to mě teda mrzí. Kdybys neřekla to, tak bych tě nechal, že jsem měl tu úvahu. Já říkám, jo, ona si o mě myslí, že se snažím lidi přesvědčit, aby to nedělali. Vůli toho. OK, musím přiznat, že Nastě jsme vybrali jako takový menší chyták na Markuse. Ty hajzle, vole!
Kamo. Moc se omlouvám. Já neumím prohrávat, vole. To byl mega chyták, to nebyl menší chyták. Takhle, jako na tvoji obranu musím trošku uznat, že jsem tady trošku chyták, protože já jsem onu fanci měla, ale už to teď nedělám. To jsem vlastně okay. Zdrál. Takže to je jako jediný. Wow. To je jediný. Já se s tobou nechci prohrát. Proč ne? Proč ne? Já se nám na brýle. Super. To je bomba. Ok. Takže Nastio, super, držím palce v tvojí nové cestě. A ostatní holky, Kláro, tobě, ať najdeš kluka, s kterým vytvoříte nějakou dobrou budoucnost i bez toho. A Alino, OK, prej fotíš jenom v prádle, tak ne, že to překročíš tuto hranici, OK? Když s tím skončíš, tak si tě objednám já, tvoji klidovou firmu v Brně a doporučím ti spoustu dalších mojich kamarádů. Zakončíš naše video, Markus? Zakončím video, že si jdeme o tom popovídat. Každopádně děkuju, byli jste super. Tohle byl fakt jako chyták. Bylo to hrané, nebo to nebylo hrané? Co bylo hrané? Jak si, ptáš už třeba po třetí, ale... Jak jsi řekla, já už nevím přesně, jak to bylo. Ne, tvoje slova na mě působily manipulativně a já jsem si myslela, že to bude vhodný ti to říct, tak poznám. Okay. No a jsme na konci, teď už víte, kdo to byl. A my teď musíme poslat 10 000, protože vyhrála. Díky. Bych tě aspoň na to jíru. Cool. Tak super. Tak děkujeme, že jste sledovali video. My Klárce dáme 10 000 korun, proto vyhrála. A zůstala poslední. Teď momentálně se přesuneme na podcast, kde Markus se s holkama popovídá u jednoho stolu. Let's go. Let's go.